Výstaviště Zahrada Čech v Litoměřicích se stalo opět dějištěm krajské výstavy psů Nord Bohemia Canis. Atraktivní přehlídka domácích mazlíčků nabídla kromě tradiční výstavy tibetských španělů nově také výstavu mopsů a několik oblastních klubových výstav, například plemene Chow Chow nebo pudl. Celkem se na výstavě prezentovalo více než 450 štěkajících mazlíčků. Celkovým vítězem se stal a titul nejkrásnějšího psa si odnáší černý anglický cocker španěl Gustav Nate Ilony Bednářové.